Dobrý den, já toto video natáčím. Napsání Jan Nesmyslenec. Ano, a zdravím zároveň Gretu Kávovou, ano, Klárku a Kuba Noska, nebo Nosek, jo. Posílám od Českého Krumlova. Velký pozdrav, jako, a přeju hodně zdraví, hodně lásky, hodně štěstí, ale hlavně to zdravíčko, a když jsou mladí, tak aby se jim všechno vyplnělo. A takhle jim posílám velký pozdrav, Margita Steliková, na shledanou.